Prime Park se nachází 20 mil na východ od centra Atlanty. Tato 250 metrů vysoká skála je největším kusem granitu obnaženým na zemském povrchu. Skála je známá hlavně díky vytesanému obrazu znázorňujícímu jižanské generály na koních a pěknému výhledu na Atlantu. Nahoru se můžete nechat vyvést lanovku, ze které jsou také pěkné pohledy na město. Velké jezero, obklopující Stone Mountain ze tří stran, je ideálním místem pro milovníky rybolovu. Park byl založen v roce 1969 v oblasti, ve které se dávno předtím usadili přistěhovalci z Anglie, Irska, Německa a Skotska. S těžkými začátky těchto farmářů i s jejich každodenním životem se můžete v parku setkat dodnes.